S rádiem Špila dnes zgoumneme, jak se klohní ve špicové brněnské knajpě Goldnové šif, betelná zubka, které se houká španělské Vogel. Zbytek republiky, ať hodí čučku na titulky. Lidé, půjde dál. Prvorepublikové španělské Vogel. Flajš vupucujeme a šmíkneme tak, že prostřední řez není durh. Tak ufachčíme z flajšu velkou placku. Dáme si majzla, aby tam nebyly žádný lochny. Pak to osolíme, opepříme a kýdneme na toho šticu. Lupneme tam moravskou klobásu, uzený špek, vejce ukloněný na tvrdo a znojemské okurek. Zamotáme a zbuchneme z toho válec. Pak to celý zavalíme do bránice, kterou jsme hodili předtím namočit do vasru. Co čouhá ven, mesrem ufíknem. Šoupneme to na pekáč, srovnáme a vsuneme do troby na 15 minut ze 180 stupňama. Cibul vloupem a rozšmelcujeme na malý kousky. Cibulu osmažíme do hněda. No a platí. Čím tmavší cibula, tím je tmavší taky máčka. Z mouky, pepřa, soli a vasru uklohníme řídko a šlichtu. Cibulu zalijeme vývarem a do tého vmícháme šlichtu. Podle šmaku nalijeme okurkové lák a vaříme 20 minut. Občas zamotáme vařeko. Fogli, který jsme v troubě klohnili 8 až 10 hodin, šoupnem do máčky a ještě 20 minut povaříme. Takže takhle vypadá po 12 hodinách práce španělský ptáček pečený v bránici, specialita podniku Zlatá loď. A dobrou chuť vám přeje šéfkuchař Pavel Sotolář. Na omáčku budeme potřebovat domácí sádlo, cibuli, mletý pepř, sůl, vývar z kostí, sladkokyselou okurku a hladkou mouku. Na ptáčky hovězí roštěnou, sůl, mletý pepř a hořčici. A do náplně budeme potřebovat klobásky masové, nejlépe domácí, natvrdo vařená vejce, slaninu, plnotučnou hořčici a sladkokyselé okurky, nejlépe znojemské. Nechte si čvachtat. Tento recept můžete přijít ochutnat k nám do Zlaté lodi.